Vítám vás u nového videa na kanále ZEK. Chtěli byste být tajným agentem? Pokud ano, tak byste zřejmě dostali vstupní test, který by rozhodl, zda můžete tuto práci dělat. Pojďme si vyzkoušet speciálně těžký FBI test. Scénář pro tohle video vytvořil Watson, který se právě teď vrátil na svůj YouTube kanál, kde bude pro vás tvořit plno zajímavých videí. Budu rád, když jeho tvorbu podpoříte odběrem. Jak je vidět na obrázku, jsou zde dvě ženy v místnosti, které sedí naproti sobě. Zatímco si tříletý chlapec hraje na podlaze. Kdo si myslíte, že je skutečnou matkou dítěte? Pozorujte obrázek pečlivě, pak zjistěte, zda vaše intuice vedla správným směrem. Myslíte si, že to je žena vpravo? 7 ze 10 lidí se domývá, že žena napravo je matkou dítěte. Ti se však ale dopustili chybného rozhodnutí. Matkou dítěte je dáma vlevo. Gratuluji těm, kteří přišli na správnou odpověď. Jenom 30% lidí se domývalo, že žena vlevo byla ta, která porodila toto dítě. Žena vlevo sedí tak, aby její nohy směrovaly k směrem dítěti. Tato pozice odráží přirozenou touhu matky chránit své dítě. A postavení ženy je ochranné. Je totiž mírně ohnutá vpřed. Navíc výzkum ukázal, že když se děti hrají nebo dělají nějakou činnost, tak se většinou dívají směrem ke své matce, pokud je přítomna. Důvodem je to, že chtějí souhlas své matky. Pořádně si prohlédněte tento obrázek po dobu 60 vteřin. Otázka číslo 1. Kolik lidí bylo celkem zapojeno do této nehody? Správná odpověď je číslo 4. Otázka číslo 2. Jakou barvu měla obě auta? Správnou odpovědí je červená a bílá. Otázka číslo 3. Jaké zranění má nejspíše člověk, který je na zemi? Odpověď. Má zřejmě zranění hlavy. Otázka číslo 4. Jaké předměty ležely na zemi? Na zemi ležely 3 předměty. Pneumatika, nárazník a pružina. Otázka číslo 5. Jaká byla poznávací značka jednoho z automobilů? Jestli jste tohle správně uhádli, tak jste byli doopravdy velice pozorní. Poznávací značka měla číslo 630 LX. Tak co, jak vám to šlo? Už jsme ale fakticky na konci tohoto videa. Pokud se vám tohleto video líbilo, byl bych rád, kdybyste moji tvorbu podpořili palcem nahoru, odběrem a sdílením. Loučí se s vámi ZEK. Čau čau.